ze bariéru, ale dneska není mokrá, takže to půjde. Dušan má oprávněné obavy o své první místo. Dávej! Makej! Jeď! Takže tempo na figuríně vypadá hodně slibně. Tak Mírek otočil figurínu a teď už jenom sprint do cíle. A Michal se zase diví. Zbývá už nám posledních pár závodníků. Podíváme se na startovní listinu. Teď máme na trati Miroslava Hanela, takže na start nám přijde ještě Tomáš Peter. Chystá se nám tady někde u startu. Pojďme, jak nám to odsýpá. Ať jste nechystaní, chlapi. René Černík, Ondřej Halpár, Andráš Kulcetyová, Václav Koterec, Tomáš Goldstein, Aneta Mačialíková, Barbora Kořistková, Miroslav Balada a Roman Nováček. Ale zaber, bo za chvíli tma. Pořád tu máme šiltovku s autíčka na modrou, žádnému dítku nechybí. Michal se o ní hlásí. Další borec už je připravený, krásná nová reflexní helma, chtělo by to trošku odřít. Zrychlí to! Jeď! Ať to zrychlí, jeď! Začíná se vláha, to je taky pěkné dálky. Chtěl jsem si říct přes hory, ale není to přes hory, do Opavy je to po rovině. Tak už je to zase po rovině. Ale Mirku, jedem. Čas běží. Arvito! Takže Mirek se tímto prostřikem posunul níže než na první místo. Opravdu škoda toho. Jsem rád, že tu máme takovou zrádnou disciplínu. Tomáš Peter na startu. Super, máme ho tady. René Černík za ním.